Jak jsou hrbole, tak mám strach, jak jsou. Víš? A proč já jsem hlavně hvězda? Jdem natočit na kopci a povídat si. Ty nás zabereš, jak si mě budete ptát, jaký by byl ideální partner pro mě. A jakože já popíšu. No musí být hlavně vysoký a hezký v obličeji. A zabereš jeho, jakože on tam je, běž za ním pro číslo. A jo, máš pravdu. A nebo tam jako bude, hele, on na tebe mává, nebo něco. A já budu běhat, no a rozjebu se z toho. To by šlo, ne? Já tam by se ho dopadl. Běž za ním a utíkej, ale jako nějak pěkně, víš? Jistý, že jeho číslo. Tam sedí, dívej. Tam sedí, běž. Na co čekáš? Já se stydím. A čeho by si zapomněla stydět? A že? Já jsem hezká. Jo, moc si krásná holka. Proč bych si měla stydět oslovit takového frajera, jo? Jdu na to. Tak už běž. Mám na to? Mám na to, pojďte. 3 v jednom. Mine's coming down. Já už to taky